Nechci. Koukej. Nechci. Já si ne. Ty zlobíš? Hozejku, mám to říct tátovi, že takhle zlobíš. Ti zdržne, ale člověče. Jde domů, ne? Tak čau, no. Ty jdi do prdele, ty vole. A kam jdeš? No na stavku ne. Tak já to musí jít dovnitř třeba. Tak ale teď jsem... On máš zakouřenej telefon. Já si takovou kolavu, ty vole. Pak večer to jo, tam. No ne, jako. Vždy večer budeš hrát si. No nebudu, protože ten debil... Ne, to bylo cenzura, píp. Ne, píp, takže... Ten píp. Počkej, protože... Čumne. Zastávka, počkej, těhotná, ty vole, Švá Mendes. Potratila, ale. Asi. No, to je to, jak jste jako ten Honzík rozsekal, víš co? Tak to je v prdě. Krvásný. Uděj na zastávka. Stujské panoráma. Ty vole. No, zase to dá na face. Vole, face, star na face, vole. Vole! Co mluvneš, vole? No nebudu, ale ty mluvneš. Hele, nechtěj být, to jsem dneska měla vitamíny, jo. Musíš právě o to jde? No právě, to jako to mě nemůže. A jak se jmenují ty vitamíny? Má... Energy Spectrum s koenzem Q10. Překlad Mariánka. Ale Odborný název pro Mariáhu, ano. Jak říká moje maminka. Ty vole. Nemáme okna, vole, člověče. Jedno okno, druhý okno. Třetí okno. Tak jo, chceme natáčet. Natočíme... Třeba Studio City. Tak když jsem natočila Stujský panoráma. To jdeme natočit třeba Kotelníka. To zbrda, jako mlátíme. Myslíš toho, co krade ty telefony, jo? Ano, prostě to. Myslíš Antonína Malá, ta vole ze Struh, nevím číslo popisný. 31. 31. Pošlete 290 43. Jak krade telefony, hlavně Nokia, sériový číslo, vole, tady N96, nebo co to bylo, vole. Ano. Ano. Já natáčím a kouřím Twitter, to je hnus, co je. On má normálně Mendes z toho čuráka. Protože jsi ho smočil do té píči tým Br. stávky, vole, jak měla Mendes, vole. To nemůžu ani vyhodit, tak je malej. Vyhoď ho, ale vyhoď ho. Ale čím, vole? Tak dělej, vyhoď ho, vole. Malej. Tak dělej, vole, třeba vystříkne, vole. Ale teď, vole, tam nemá jenom díru, čím by vystřík, vole. Nevadí. A nebo tady to je třeba taky čevíc, a to mi stačilo nějaký to, kolik. Proto potrtěla, protože to... Jako Robertek, vole. Jako Robertek třeba. Takový ostrý. No, nezdám si přilepený. Někdo už zasklivý. Někdo spad lubrikačníkem, vole. Slepina. Hezké, no, hezké. Tak velká, že to tam nevejdu. To mě nenatáčí už. To už plivá. Tak to bylo brutální přiznání, vole. Stromeček. A večer natočíme hvězdy. Ale tak poláka vždycky svítí. No, až se svítí poláhla, on jde zase, jo. Já to už nestihne, protože se